Ahoj, Rumaři. Máme tady 5. prosince a to znamená, že dneska chodí čerti s Mikulášem, andělé. A já doufám, že vy to přežijete ve zdraví, že vás nikdo neodnese, nebo že vaše děti nikdo neodnese, anebo možná odnese, budete radši. A ještě si k tomu můžete dát velmi zajímavý vzoreček Embargo, nebo značka Embargo. A je to jejich třetí nebo druhý produkt ze tří a je to Anicho Exquisito. Tenhle ten vzoreček, nebo obecně vůbec značka Embargo, mě hodně baví a je velmi zajímavá z toho důvodu, že je to trošku netradiční způsob výroby. V rámci rumového světa známe, už jste se ji dočetli v rámci našeho balení, že jsou agrikolorumy, že jsou melasový rumy a značka Embargo přináší netradiční blend právě těchto z těch dvou stylů dohromady. Máme tady rumy z Martiniku, z Guatemaly, Trinidad, Tobaga a Kuby. Takže tenhle ten blend různých destinací, různých stylů přináší velmi netradiční chutě a právě to si dneska můžeme spolu ochutnat. Embargo Anicho Exquisito je v obsahu stáří kolem 6-7 let a je to potom znát hezky i na barvě toho rumu. A co vám přináší vůbec chuťově tenhle ten požitek, kdy spojíme agrikol a melasový rumy? Na vůni se tady nádherně držíme a jednoduché označení crème brûlée. Vanilka, puding, karamel, příjemná sladkost, toho se držte i v chuti. Ta vůně je fakt naprosto úžasná, je to fakt příjemně dosladká, cítíte tam ten karamel, hodně té vanilky, takovou tu pudinkovost, takový ten krásný desert. A není to ale o tom, že by to byl jakoby elixír nebo nic, to vůbec ne, ale prostě ty chutě v tom rumu jsou takhle krásně výrazný a fakt si ho můžeme užít tady společně. Takže na zdraví, přežijte dnešek. A možná si, nebo vy pro mě můžete říct třeba nějakou buď koledu, nebo znáte to, nějakou pohádku, říkanku, aby vás ty čerti neodnesli a Mikuláš vás něčím obdaroval. Takže ode mě tady máte ten krásný vzorek, na vůni opravdu skvělý karamel, vanilka, ten puding a v chuti. Skvělý chutě, je to jemný, ta vanilka jde krásně ze začátku, přechází to fakt do toho karamelu, má to takový ten trošku flambovaný, popečený. Fakt velmi, velmi dobré. Doufám, že si ho užijete i vy. Užívejte zbytek neděle. A uvidíme se, doufám, i zítra. Tak zatím, ahoj.